interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Moc krásné odpoledne, posluchači, diváci, všichni, kdož jste dnes přišli k přijímačům, nebo k počítačům, nebo k čemukoliv, abyste sledovali pořad Interakce v akci, který dnes bude trochu zvláštní opět tím, že vlastní interakce bude trvat asi tak maximálně půl hodiny, celkově nebo 20 minut, kde bych chtěl tak trochu probrat to, o čem jsme se bavili včera v pořadu Středa debaty je třeba. To bylo totiž velmi poučný a zajímavý pořad. Já jsem u jiný brýle jenom, tak to abych na to lépe viděla, no, když nic moc. A to bych chtěl zvládnout teda v těch 20 minutách, které mám dispozici. Pak by měl nastoupit Michal Mauser z hnutí Zeitgeist a měl by představit jakýsi program, který se jmenuje Copyosis. Je to program, který umožňuje, abychom mohli bezplatný systém zavést již dnes. Dalo by se říci, nebyl by to podle něj teda problém. Já jsem na to docela zvědav, protože úplně tomu taktéž nerozumím, takže bude dobrý, když u toho budeme všichni a budeme se na to ptát. Pak by měl přijít ještě po 18. hodině Martin Bem a Jirka Černohorský. Ty by se měli toho účastnit taktéž a navíc jako bonus byste měli slyšet nejnovější informace o Soše Koněva, která je stále středem zájmu. Oni se o tom velmi zajímali. Jirka Černohorský byl ten, který to tam jim pořád sundoval, ty plachty. Takže určitě budete slyšet z první ruky to, co se tam kolem toho dělo. Tak, abychom nestráceli zbytečně čas, já se teda vrátím k tomu včerejšímu pořadu, který se jmenoval Středa, debaty je třeba, kde byla Eva Hrindová za naštvané matky. Dostala se do takové jakési opozice potom tam, ale to vůbec nevadí, to je naprosto v pořádku. Nakonec, vy, když jste se dívali, tak se odpojila, ale ona se neodpojila, my jsme si to mysleli, ne, že byla naštvaná, ale vypadla elektrika prý v Olomouci, celým ona mi to potom psala, takže v pohodě, nic se neděje, vůbec to. A jako druhý, nebo tam byl Jaroslav, no, ach jo, ty jména, Jaroslav z hnutí Bos Štefec, ano, Jaroslav Štefec, který tam velmi, velmi zajímavě mluvil. Debata se totiž opět takzvaně zvrhla na volby a na to, jak změnit tento neuspokojivý systém, který nás tu neustále čin dál více dusí a dusí. No, bylo to opravdu zajímavé a já jsem na to dostal nějaké ohlasy. Nebudu číst takové ty extrémní, protože to nemá cenu, že jo? Ať tak nebo tak, prostě extrémní ne, ale budu číst takové ty, které opravdu byly k věci a které něco přinesly nebo mohou přinést. Tak třeba paní Ivana píše: poslouchala se ze záznamu vaší středeční debatu. Paní Hrindová řekla například mimo jiné, že pana Konvičku lidé nevolili. Ale oni snad ani nevěděli, že tam pan Konvička kandiduje. Nebo on není zván do veřejnoprávní TV, nedostává prostor k vyjádření svého názoru. A to stačí na to, jak odstavit nepohodlné lidi, samozřejmě. Všichni lidé nemají čas lovit alternativní média, ale k té TV si vždycky sednou a zprávy si poslechnou. Když tam však stále vidí ty samé ksichty a názory, tak si řeknou, že volit nepůjdou. A nedá-li TV možnost vyjádření k jiným kandidátům, tak je to dané a úkol televize
byl splněn. Děkuji za možnost vyjádření, s pozdravem Ivana z Kladna. No, paní Ivano, samozřejmě, že máte pravdu, je to tak. Je to tak, ale je tam mnoho ale. Píšete, že Konvičku lidé nevolili, ale oni snad ani nevěděli, že tam pan Konvička kandiduje, neboť není zván na veřejnoprávní TV. No, vidíte, a to je ten problém. U nás na Svobodném vysílači třeba byl několikrát, nejen pan Konvička, ale i ostatní, kteří kandidovali. A to znamená, že v tom prostoru, v tom informačním prostoru byl. To, že o něm lidi nevěděli, to přece nemůžete dát za zlé nám, nebo veřejnoprávní televizi, nebo komukoliv jinému. To je chyba lidí, když to řeknu takhle, voličů, že se nezajímají. Přece byste nechtěla, aby vám někdo, konkrétně třeba vám, nebo někomu jinému, aby chodil a rval vám přímo do hlavy trichtýřem, jak se říká, musíš volit Konvičku nebo kohokoliv jiného. To přeci nejde, nemůžete nikoho nutit. Ano, to, že si sednou lidé k televizi a že nemají čas, to není pravda, že nemají čas. Ten čas mají, protože si sednou k té veřejnoprávní televizi. Ano, takže ten čas mají a že jsou líní a že si nenajdou ty informace. Ten Svobodný vysílač je k dispozici pro všechny. Já to pořád říkám, je pro všechny. Vlastně mainstreamový médium, mainstream je jako většinová, ano, většinová, kdo poslouchá, poslouchá většinu, mainstream jako většinový stream, většinový pramen informací, tak to znamená, že je to proto, že ho poslouchejte lidi. Když by přestali poslouchat mainstream, čili Českou televizi, a začali poslouchat třeba nás, interaktivně, zamýšleli se nad věcema, no tak přece by ten mainstream se stal tady z toho, z nás, ze Svobodného vysíleče. My o to neusilujeme nějakým způsobem, nám je vcelku jedno, jakou máme poslechovost. Tam jde o to, aby ten, kdo poslouchá, tak aby se aktivně zapojil. Rozumíte tomu? Takže to jsou pořád takové řeči okolo toho, že lidi nemají čas lovit alternativní média, ale to není potřeba. Není potřeba, je to dneska velmi, velmi, velmi jednoduché. Ale prostě ne, že nemají čas. Času mají, když mají čas poslouchat mainstream televizi, mohli by zrovna tak poslouchat v tom samém času, by mohli poslouchat i nás. A aktivně se zapojit, aktivně přemýšlet. Já mám dřív obavy, že to aktivní přemýšlení je trochu problém pro dost lidí. A jsme u podstaty věci. Jestliže nejsou lidé schopni aktivně přemýšlet a dělat si svoje poznatečky, no tak pak co chcete, aby volili u voleb? Rozumíme si? Vždyť přece takový lidé radši ať k těm volbám nejdou. Ano? Nehledě na to, že ty volby nemají smysl. Na tom jsme se včera shodli, i pan Štefes to říkal. Paní Eva Hrindová se trochu čílila. No, budiš, no, tak já vím, já vždycky říkám, byly doby, kdy jsem se taktéž čílil, když mi někdo řekl, nechoďte k volbám, je to nesmysl. Tenkrát toho bylo velmi málo takovýchto názorů. Ano, před těma 10-15 lety. Tenkrát ještě stále lidé věřili tomu, že ty volby určitě je jediný nástroj, který něco změní. Dnes čím dál víc lidí stále chápe, že tomu tak opravdu není a že volby v tomto volebním systému a vůbec v tomto systému nemají opravdu žádný význam. Však vidíte, sama Eva včera přišla s tím, že když někdo do toho začal na Slovensku kecat a rajpat a byl zvolený,
Takže prostě vymysleli zákon, že v okamžiku, když bude odsouzený, byl to ten poslanec Mazurek, myslím se jmenuje, za ty Kotlebovce, no tak ho nějakým způsobem odsoudí za cokoliv. To dneska není vůbec žádný problém kohokoliv odsoudit. To je otázka pár týdnů, možná i dnů a už v tom jedete. Vůbec není žádný problém. No tak na tom základě udělali zákon, že kdo je odsouzený, no tak ztrácí ten mandát. Takže vidíte, už i když ho tam prostě lidi dostanou, zvolí ho tam, měl velké množství preferenčních hlasů, prý na Slovensku, tak přesto se najde cestička, jak ho tam odsuď vyšoupnout z toho bábkového divadla, z toho jeviště toho bábkového, čili loutkového divadla. Jak ho tam odsuď vyšoupnout, aby jim tam nedělal nějakou neplechu, aby jim tam v tom chlívečku moc neprovětrával, ano? Vidíte, jak je to jednoduchý. Co to má potom za smysl, jaký smysl mají potom ty volby, když takto si to dokážou už zorganizovat. A kdo, prosím? No tak jsou to ti, kteří nemají tu páteř, který na to nemají, nebo na který na to mají žaludek, který nemají svědomí. Jsou to tito lidé, kteří jsou úplatní, kteří dokážou prostě velmi snadno se nechat uplatit. A je jim úplně jedno, že byli zvoleni někým, kdo do nich vkládal nějaké naděje. Prostě to tak udělají. A když to tak neudělají, no tak se na ně najde nějaký průšvih, ať udělali cokoliv, že tahali někde táhle kočku za ocas a že to je týrání zvířat. A když se to řádně rozmázne, no tak najednou ho za to odsoudí. A ono je jedno, za co je takový člověk odsouzený. Aspoň teda na Slovensku to platí. Důležité je, že je odsouzený. V tu chvilku ztrácí mandát a nazdar. Takže takhle to mají ošetřen. Proč teda pořád někoho dokola volit a volit a volit, když víte, že to prostě nikdy tímto způsobem nepůjde? Zkusme si jenom zamyslet nad tím, kolikrát v našem životě, v kterýmkoliv z vás, jestli najdete jednu a možná i ve světě jedny volby, revoluci nebo cokoliv jiného, kdy se věci změnily opravdu k lepšímu ve prospěch těch běžných lidí. Zkuste mi zavolat někdo, opravdu, ale nedávejte už příklad Itálii, což byla teď v poslední době příklad Itálie. Vidíte, že to jde. Ten Salvini tam s tím lecos udělal. No neudělal. Koukněte se, když měl něco udělat, no tak ho vyšoupli. Vyšoupli, spojili se naprosto neslučitelné strany, které byly proti sobě jako psy, ale pod vidinou prostě moci a zisku, to byly ty pět hvězd a ta socialistická strana, nebo která, toho Conteho, no tak se spojili. Koukněte se a postavili se proti tomu Salvinimu a vyšachovali ho. I když Salvini možná udělal trošku chybu, že věřil těm lidem, že se za něj postaví, když tu vládu schodí, takže lidé se za něj postaví a že ho tam zvolí v nových volbách s mnohem větší silou. Koukněte se, i kdyby se toto stalo, tak už tu zase máme příklad z minulosti, kdy ani toto nepomůže. A to je to Řecko. To je to Řecko, kdy ten Tsipras to prostě vyhrál s nadpoloviční většinou. Když začal se trošku cukat, tak na něj udělali bu-bu-bu. A to ještě furt bylo v pořádku, tak on se chtěl pokrýt tím, že vyhlásil referendum,
v referendu získal naprostou podporu a on opravdu mohl jako první premiér nebo první vláda v Evropě nebo možná i na světě skutečně vystoupit z tohoto šíleného peněžního úročeného systému. On mohl, on to mohl udělat. On dostával podporu z Ruska, myslím, že i z Turecka a z těchto států, že ho podpoří, když zavedou drachmu a podobně. Ale co se stalo? No zase, pozvali si ho, dotáhli ho, dovlíkli ho do Bruselu, tam mu řekli, tak koukni se, jestli budeš zlobit, tak na tebe vytáhneme věci, které si v životě ani neudělal, neboj se, a lítáš v tom, co je pro tebe lepší. Uděláš si nové volby, my tě v nich podpoříme, zaplatíme tě to všechno, ty tam vyhraješ, budeš tam tomu vládnout, tomu Řecku, no ale budeš vládnout tak, jak my budeme pískat. Ano? A stalo se. A stalo se, všechno tak se stalo. A nějaký Tsipras najednou byl jako beránek hodný a pěkně šlapal podle Evropské unie. Mezitím samozřejmě to Řecko šlo čím dál víc do hajzlu, v současné době už je to naprosto neřešitelná záležitost, ale dokud budou šlapat podle Evropské unie, podle těch bank, no tak oni to nějak pořád přihmouří oči a řeknou si, dobře, my to ještě vydržíme, my ještě nechceme ty všechny splátky, co nám dlužíte, ale díky tomu se propadají dál a dál do těch bažin, jako všechny státy prakticky na světě. Propadají se dál a dál do větší a větší závislosti. Toto je třeba vidět, vážení, toto je třeba vidět. Propadáme se všichni dál a dál do větší a větší závislosti na těch bankách. Proto je třeba absolutně se odstřihnout. Což se tam nepovedlo, takže se čeká jenom teď, jak to všechno zase dopadne. Ale jak říkám, dokud šlapou podle toho, jak někdo píská, nějaký ten loutkovodič, ano, včera jsme se ptali, kdo to je ten loutkovodič, to jsou ty loutkovodiče, a když jsem řekl, že to jsou nějaký ty, o kterých moc nevíme, no tak mi bylo vyčítáno, že už tady zase tam nějaký konspirační teorie a podobně. No ale kolik z vás možná, jo, ale kolik z lidí, když řeknete Bilderberg nebo já nevím, Římský klub nebo takovéto záležitosti, kolik lidí v populaci je schopné vám odpovědět, co to vlastně je a jaký vliv mají na nás, na všechny. Kolik si myslíte, že takových je? A po těch chcete, aby šli relevantně volit? Aby šli volit změnu? No přece to není možné toto. Nejdřív si všichni musí uvědomit, jak to vlastně všechno funguje, celý tento systém, jak funguje, na čem je závislý, čili na úročených penězích, ještě zdůrazňuji, úročených penězích. To je to, co mu umožňuje, aby dál mohlo fungovat. Kdo jsou jakési ty loutkovodičové, kteří vlastně vždy vodí ty politiky, který my tam jakoby navolíme, ale oni stejně si je přeberou a ty politici nemohou dělat nic jiného. Věřte tomu, i kdyby chtěli, nemohou. Oni snad za to ty politici ani nemohou. Oni mohou za to, že se tam drží zuby nehty. Ano, že prostě ty peníze je tam drží. Za to mohou. A toto je jejich největší provinění. Ne to, co dělají, ale že to se tam drží a že jsou schopni pod mocí těch peněz, které jim tam dávají, že jsou schopni fungovat dle toho, co jim kdo nařídí. Ano, oni nemohou jinak. Pokud by to začali dělat jinak, okamžitě budou zlikvidováni. Nemohou jinak, věřte mi. Ale jejich největší průšvih a provinění je to, že tam zůstávají. Oni mohou odejít. Je fakt, že by tam okamžitě nastoupili jiní, kteří by dělali to samé a také by nic nezměnili. Ano?
Ale to už je zase věc potom těch druhých. Do nekonečna by to určitě nešlo. Jde o to, že ty politici prostě mají strach z těch voleb. Ano, mají strach, ale proto, aby nebyli vyšachováni ze svých míst. Ne proto, že, jak bych to řekl, že tam přijdou jiní a že by to změnili. Ty mají strach z toho, aby nebyli vyšachováni ze svých teplých místeček. Ale přijdou-li tam jiní, nemůže se v tomto samém systému ten politik chovat jinak. Prostě dostane-li se do toho prostředí, které je takto nastaveno, musí se chovat tak, jako ostatní, dle toho prostředí. Zase příklad je takový, že prostě v kleci pro kanára, kde je nějaký prostředí, nemůžete pěstovat nebo chovat, nebo já nevím, jak se to říká, mě asi nenapad, ryby. Tam to prostě nejde. A opačně taky ne. To je prostě prostředí, který je daný. A tam se můžou chovat jenom ryby, nebo v kleci jenom ty ptáci, nebo králíci, nebo cokoliv jiného. Ale máte tam buď vzdušné prostředí nebo vodní prostředí. No a tady máme prostě nastavený prostředí dravčí, kde takto fungují ty lidé. A ať jsou jakýkoliv, ať tam jdou s jakýmkoliv úmyslem, nemůže prostě přijít, já nevím, králík do akvária. Nemůže se tam takto chovat. Čili prostě může tam být jenom zase ten samý. V tom samém prostředí nemůže se něco změnit. Nemůže se změnit prostředí. Takhle, prostředí se může změnit a o to nám jde, aby se změnilo to prostředí. V tu chvíli totiž, když se změní prostředí, změní se systém, změní se i chování těch lidí. To chování lidí se opravdu odvíjí od toho prostředí, v kterém se momentálně vždycky každý vyskytuje. A platí to pro každého z nás, ano. Platí to úplně pro všechny. I pro vás, i pro politiky. Úplně pro všechny. Vzpomeňte si, když přijdete, já to říkám takto, když přijdete do kostela, tak pokud jste jenom trochu normální, tak se začnete chovat trošičku jinak, než když jste někde na nějakém fotbalovém zápase. V prostředí fotbalového zápasu na stadionu je jiný prostředí než v tom kostele. Rozumíte? Ale i ten fotbalový fanoušek, když se dostane do prostředí, které je různej, já nevím, hrubej, pere se a tak dál, dostane-li se do prostředí kostela, přestane se tak chovat. Začne se chovat adekvátně tomu prostředí. A přesně tak to je ve společnosti. Máme tu nastavené prostředí, v kterém se všichni pohybujeme. Dnes je to prostředí nastavené tak, že se v něm mohou mnohem lépe pohybovat ti dravci, ti zlí, ti, kteří jsou schopni jít po druhým, po zádech stoupat a podobně. Ano? Je třeba to prostředí přenastavit, aby tyto věci se již neděly. Čili my potřebujeme změnit prostředí. Tím se změní systém, ale lidé se budou chovat tím pádem jinak. A to i ti zlí, i ty hodní se budou chovat jinak. Adekvátně tomu prostředí. Dneska si pořád všichni myslí, že když se vymění někdy lidi, že se změní jejich chování. Ne, není tomu tak, je to přesně obráceně. A myslím si, že jsem podal dost důkazů. Pokud ne, určitě by bylo dobré na toto reagovat a vést nějakou smysluplnou diskuzi, ale opravdu vycházejte z těch příkladů, který jsem tady dal. Tak a já již předpokládám, že už máme 5 minut po půl a já jsem domluvený s Michalem Mauserem, že se mi ozve. Já věřím, že poslouchá a že mi zavolá, ale ono to nebude tak jednoduché, protože já musím tady otevřít takzvaný Mumble, což je komunikační program a vidím, že už je tam i Martin. Musím se takhle natáhnout do místnosti Svobodný vysílač.
A věřím, že už mi hoši tam slyší. Nebo mi neslyšíte. Michale, slyšíš mi? Máš vypnutý mikrofon. Ano. Ano, slyším. Zdravím. Výborně. Teď jsem viděl, že tam byl i Martin už. Přijdu utek. Za pár minut. Utek. Když mi viděl, že jsem přišel, tak utek. Dobře. Ten je tam taky někde, Jirka Černohorský. Pardon. Oni to teď připravují a za pár minut budou. Dobře, dobře, dobře. Zatím teda bychom mohli přistoupit k tomu, co si chtěl ty prezentovat. To znamená ten systém Copiosis, ano? Jestli jsi to správně řekl. Tak, ale já budu muset udělat jakýsi předěl, pustit tam trošku písničku a vyměnit tady trošku titulky a vůbec celý ten program, protože to už není interakce v akce, ale už je to trochu něco jiného. Takže já tam pustím jednu písničku, krátkou mezi tento vyměním a pak pojedeme dál.